zdravím, já jsem Luka ze Slovácka a chtěla bych vám ukázat, jak se plete pomlázka, tatar, každý tomu říká jinak, podle toho, z kterého jste regionu. A já jsem se tohle naučila jako malá holka a teď bych vám to chtěla ukázat, jak se to plete. Budete potřebovat mladé proutky, hodně mladé, hodně ohebné, které si předem vyzkoušíte, aby se vám nelámaly, protože nejhorší je, když budete v prostřed pletení a polámou se vám, takže budete muset začít znovu. Tady mám 13 proutků, 5 z nich půjde na kord a 8 na samotnou pomlásku. Pak budete potřebovat ještě pár dlouhých na ručku. Takže mějte na paměti, aby proutky byly pěkně čisté od jarních výhonků, aby končily zhruba stejně na obou dvou stranách. No a zapleteme si dovnitř ručku, jo? Takže dáme si trošku dovnitř a teď budeme otáčet. Do kolečka, ručku. Klidně to může být ze dvou, aby ta ručka byla trošku další, aby se nám to lepší nosilo. Takže jenom přidáme další. Konečné úpravy a střihání, tak aby to bylo všechno perfektně stejnoměrné, se bude dělat až na konci. Takže točíme, až přijdeme ke konci a tam si uděláme pár takových menších smyček. Někdo používá provázky, to je naprosto v pořádku. Provázky vám to budou držet líp. Ale pokud to chcete celé přírodní, tak si musíte pomoct takhle. Tak. Takže máme tady 13 proutků. 5 z toho bude na kord. Takže 5 proutků si takhle rovnoměrně rozdělíme do kruhu. Zbytek 8 bude ve středu, ty se budeme, pokusíme se je trochu ignorovat, někdo si může třeba udělat takový jednoduchý suk, aby je to nerozčilovalo, protože teď se s nima nebudeme vůbec zabývat a budeme se soustředit jenom na překládání proutků jeden přes druhého. Potřeba všechny prsty a budeme se snažit překládat jeden přes druhého. Takže tady tenhle, ten, co jsem přeložila přes tady tento, nebo přes něj, tak si palcem takhle nadstrčím a budu překládat přes další, no, přes další jeden. Zhruba takhle, no, pořád to jede do kolečka jako mlýnek. Takže nahoru, jo, a vezmu ten, před který jsem to přeložila, ze spodu nahoru, jo, ze spodu přes dva nahoru. Ze spodu, přes dva nahoru. Ze spodu, přes dva nahoru. Ze spodu, přes dva nahoru. Takže tohle to chvilinku potrvá, ale chci vám jenom ukázat, jak se to překládá. Jo? Pořád jedeme. Vezmu ten spodní, přeložím ho přes jeden i přes druhý. Vezmu spodní, přeložím přes dva. Vezmu spodní, přeložím přes dva. A pořád jedu takhle do kruhu. Snažím se to pěkně držet u těch 8. Záleží na tom taky, kam ten proužek. Takže ještě rychlá rekapitulace toho, jak se to překládá. Takže vezmu spodní, přeložím přes dva, spodní, přeložím přes dva. A takhle jdu pořád do kolečka. Až do té doby, než mě proutky dojdou dělkově. Tak se zapletuje mezi těch dalších 8. To bude asi taková další druhá trochu malá lekce. Tak. Takže jsme se tady dostali ke konci pletení kordu. A teď je na každém z vás, jak to zakončí. Jestli si pohraje s tím, že každý ten proutek individuálně přetočí a podváže a nějakým způsobem je dostane dovnitř.
A nebo si prostě pomůže jednoduše tím, že si vezme kousek provázku. Já teda radši než provázky používám tady tohleto, taková rafia, která má vevnitř drátek. Navíc je to pěkně v takovém přírodním podání, je to velmi silné. Takže si to vlastně můžete si udělat i klidně suk. Já si to nesnažím dělat jenom ruka, to je třeba zdělný, ale většinou, když vám někdo třeba může to podržet, jo, tak je to teda jednodušší. Takže si to takhle svážeme a už nám nikam ty malé proutky, které nám zbyly, nám nikam neuniknou. Protože je to má uvnitř dátek, tak si to můžete klidně jenom takhle zavázat, postřihnout. No to vypadá skoro jako jeden z těch proutků, které se potom zapletou dál. Jsme se do stádia, kdy máme ručku, máme kord a máme tady 8 proutků. Nám pěkně si rozdělíme na 4 a 4. Takhle si je budeme držet, aby jsme viděli pořád, který je první, druhý, třetí, čtvrtý na každé straně. Je to důležité to vědět, protože vždycky vezmeme ten, co je nahoře, dáme ho z venkovní strany mezi ty čtyři a pak on jde zpátky na tu svoji stranu, ale na spodek. Takže začali jsme tady napravo, šlo to přes levou stranu středem, opět napravo. Teď si vezmeme z protější strany první, co byl nahoře, mezi dva proutky a dáme ho na spodek na svoji stranu. A musíme si pamatovat, kterou stranu děláme a střídat to. Takže teď jsme dodělali levou, takže jdeme zpátky na pravou. Vezmeme vrchní proutek, ze zadu ho přeložíme přes dva, mezi dva, tak, a dáme ho na spodek na svou stranu. Taková pravá strana. Teď jdeme zase levou stranu. Mezi, nakonec, OK, jdeme z této strany, nakonec, z této strany, nakonec, z této strany, nakonec, z této strany, nakonec, zprava, na spod, zleva, na spod, zprava, mezi dva na spod, zleva, mezi dva na spod, zprava, mezi dva na spod, zleva, mezi dva na spod. A takhle budeme pokračovat. Takže teď ještě z perspektivy toho, kdo to plete. Takže pravá, mezi dva levé a na spod. Vrchní, levá, mezi dva, na spodek levý. Takže už se blížíme ke konci. Snažíme se masku držet rovně. No hlavně nesmíme zapomnět, kde jsme skončili. Takže blížíme se ke konci, můžete to doplet úplně do konce, anebo pokud už vám to stačí, tak si můžeme třeba skončit i tady. Provázku, drátku. Ano, ten je fakt bezvadný, protože si to pěkně sám drží tím drátkem vevnitř. Je to fajn. Víme, že se nám to nerozplete. Ještě si to teda jako posichrujeme takhle. Tak. Takže, jsme na konci. Než tady. A zhruba asi tak. Těch 4-5 cm. Pojďme si to odstřihnout. Jo? Takže jsme si to dopletli. Máme ji zhruba asi takhle dlouho. To je na každém z vás. No a teď už stačí jenom mašlička. Každá holka má připravenou mašličku doma většinou. Červená je z lásky.
A můžou být všechny barvy, můžou být i slovácké mašle. Čím barevnější, veselější je to, je to hezké. Třeba taková, jako byla minulý rok. Díky a hezké Velikonoce.